Táži se vás, paní nevěsto, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným ženichem panem Olegem Viktorovičem Kononěnkem. Protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje právní řád České republiky ke vzniku manželství, prohlašuji vaše manželství za pravoplatně uzavřené. Jako symbol tohoto významného aktu si vyměňte navzájem snubní prsteny a první manželský polibek. Thank you.
Где наши гости? Вы пользуетесь успехом. Туристы фотографируют молодожен. Сколько туристов? А когда уже горько можно будет кричать?